Kde? Kam to vezeš? No kde? Aby to bylo vidět, že jo? Nevím, kam to vezu. Někam na opravnu. Ježišmarja, tyhle masera zatknout a otahovkou, jako když sedím v policejním autě. Tamhle to táhnu, 2 kilometry 8. Ježišmankote, tyhle. Bacha, domorodci. Jo. Ne. To se teda. No. Jo. Já mám klávesovou zkratku. Abych mohl pokračovat v nahrávání. A na myši z boku, že jo. A mě to hodí dolů. Ne. Takže budu muset klikat. Vidíš, a já jsem říkal, ďáble, že to je prostě normálně zadřený. Dělej, dochází mi palivo, dochází mi olej, šup. Palivo tam už je. Proč si točí ty kola? Bom. Hele, jsem hodnej policajt, nedostaneš pokutu, jo? Nemůžu dostat pokutu, protože mám zaplý houkačky. Ježiš, maser se třážel. Okay. To byla nějaká šlapka. To nebyla stopařka. Ne, stopařka. To jsou jsou jenom stopaři. Aha. Hele, Udbet, měl bych si rozsvítit světla. Pachá, ty vole, mám tam nohu! Tak jo, ďábel, mě tam nedoveze, že jo, ďáble? Já to tam dovezu, úplně v pohodě. Hele, na to si musí počkat třeba příště. Toto je testovní video, jestli se vám to bude líbit, tak takovýhle videa jen tak prostě pro prdel budeme dělat. Když se bavíme na Discordu. 7 kilometr, děláš si srandu. Vezeš masara v autě, ty vole. Musíš být velice opatrný. Došlo mu sádlo, tak pohni. Kdybych ve tebe, tak opatrný nebudu, to se neboj. Ježíš, gang junk? OK, no tak proč bys měl být opatrný, že jo? Bacha, ty vole, babička na přechodu! Sam to mám odvést, jo, OK. Jo. Tak kolik za to dostanu? Hele, dám ti 20. Že jsi mě doručil ještě v pořádku. Kolik tam máš? Wow! Dostal jsem... 2786. No, tak u dalšího videa, páni a dámy. A těšte se na Minecraft, pokud jste nevěděli Minecraft, tak se rozhodně na něj podívejte z našeho serveru. My tři. Čalec!